Hezké čtvrteční dopoledne za studia radiožurnálu Sport vám přejeme společně s mým dnešním hostem. Je jim zástupce ne úplně tradičního sportu, alespoň tady u nás v České republice, ale i přesto ten sport zná téměř každý. Ať už z amerických filmů, nebo z různých restauračních či hotelových zařízení. Vítám tu sedminásobného mistra republiky a taky čerstvého držitele medaile z mistrovství světa v bowlingu, Jana Macka. Ahoj Honzo, díky, že jsi udělal čas. Ahoj, děkuji za pozvání. Hele, end, America, Perfect Game Strike, Reentry, Prestige Tour. Bowling asi není úplně typický česká hra, co? Není úplně typický česká, mám pocit, že naše asociace byla založena až v roce 97, takže ten bowling je tady dá se říct ještě trošku v plenkách, nicméně poslední dobou se to hodně zlepšuje. A jak jsi se k tomu ty vůbec dostal tady, že hraješ bowling? A já jsem... Poprvé jsem hrál bowling, když mi bylo 10 nebo 11 let. Byli jsme s rodičema na Benecku na, na horách a večer jsme tam šli, myslím, asi na večeři a byly tam dvě bowlingové dráhy, tak jsme si zahráli. Můj uh, strejda v té době hrál uh, ligu uh, bowlingovou. Tak, tak nás tam vzal všechny a mě to hrozně chytlo. Od té doby jsme pak začali chodit s tátou a pak se to nějak nabalovalo až. Až, až do dneška jsem u toho zůstal. A myslíš si, že to je vlastně začátek e, takhle typický pro každého, že zajde prostě do hospoda, hotel nebo tam, kde většinou typicky bowlingové dráhy jsou? Um, asi to tak určitě bylo dřív. Dneska už Česká bowlingová asociace dělá dost dobře e, vlastně nábory skrze jejich tréninkový centra mládeže. Že myslím si, že u dětí nebo u desetiletech, dětí, které kterým je tolik, kolik mě bylo tehdy, tak, tak ten nábor probíhá asi trošičku jinak. Buď to hrajou kvůli tomu, že to hrajou rodiče, anebo právě takhle se k tomu dostanou přes nějaký tréninkový centrum mládeže, Český bowlingový asociace. A kde jsou takovýhle centra? Je to specializovaný prostě centrum na bowling? Nebo je to v rámci třeba nějakého komplexu? Ne, ne, je to vždycky v rámci nějakého komerčního centra, kam, kam chodí veřejnost a, a většinou je tam nějaký mm, klub, mm, který vlastně organizuje tréninky. Pokud by to někoho zajímalo, tak se můžou podívat na začni případně na stránky České bowlingové asociace checkbowling.cz a tam si o těch centrech mládeže můžou, můžou něco najít. Jak je to teda s tím bowlingem u nás? Jaké, jaké, máme zázemí, podmínky? Zmínil jsi už asociaci, kdy vznikla? Jak už jsem říkal, asociace vznikla, myslím, že v 97. roce. Myslím si, že v takových prvních deset let ten sport Úplně nepřipomínal ten ten sportovní bowling, protože všechno to bylo nový, nebyli tady trenéři, nebyla tady ta, ta kultura bowlingová vytvořená. Teď je to výrazně lepší. Máme spoustu dobrých trenérů, kteří jsou schopní se věnovat mládeži. Jsme schopní vozit medaile z juniorských mistrovství Evropy už už několik let. A teďka jsme přivezli první i dospělou medaili. To znamená, ještě. Jak, jaký je to zázemí? Je to je, je dostatečný? Um, je jedna věc, která nám tady v Čechách chybí, a to je velký bowlingový centrum. Největší bowlingový centrum je v Brně, má 20 dráh. pak jsou tady tři, uh, vlastně no, dvě, dvě osmnácti dráhy v Pardubicích a Folomouci, v, v Praze je vlastně největší jenom 12 dráha, což když porovnám s, se zeměma, které jsou třeba i v tom sportovním bowlingu Horší než my, tak mají větší centra, můžou třeba uspořádat větší turnaje a tak. Takže myslím si, že to nám tady chybí. Nicméně pro nějaký trénink individuální vlastně člověk těch drah moc nepotřebuje, stačí čemu jedná. A, a pokud bych měl říct jedna, jednu věc, která nám tady chybí, jak je to velký centrum ideálně v Praze. To znamená, že vlastně při závodě je prostě potřeba co nejvíce drah, aby, aby ten závod ohledně kapacity mohl proběhnout lépe, nebo ohledně. Přesně tak, protože když máme většinou, většinou série po dvou lidech na dráze, takže když budeme mít v Praze 12 dráhu, tak do jedné třeba kvalifikační rundy se vyjde 24 lidí. Takže pokud chcete udělat turnaj, na který, který má být dobře ohodnocený, má tam být nějaký hezký prize money, tak tam prostě potřebujete přes 200 lidí a, a to je problém na takhle malém centru. A kde jsou největší ty centra po světě? A Určitě v Americe. Když jsme byli 2017 na mistrovství světa, byli jsme v, v hotelu, co se jmenuje South Point a tam je vlastně, tam bylo 60 drah, kde jsme hráli uh, to mistrovství světa a v tom samém hotelu je ještě dalších 60 drah vedle, který je jakoby pro pro veřejnost. Tohle bylo jakoby sportovní centrum pro uh, turnaje a pak tam měli ještě jedno pro veřejnost, kam si lidi mohli zajít na pivko a zahrát si bowling, takže vlastně jenom v tom jednom hotelu bylo 120 drah. A v Evropě, v Evropě je největší v nichově. Mám pocit, že je tam 250 drah. To už musí být docela hukot, ne? Protože i když takhle jdeš na bowling, na nějaký jako menší haly, tak ty, ty koule padají, že jo? I ten systém vlastně narovnávání těch kuželek, tak <laughs> je to hukot, ale na těle těch centrech oni si dávají dost záležet na tom, aby to bylo nějak dobře odlučněný. Takže myslím si, že to úplně problém není. Pak třeba co je problém, když většinou před mistrovstvím, před každou soutěží probíhá ofi oficiální trénink, když člověk hraje, dostane, řekněme, po každý jinak, ale řekněme třeba 7-10 minut na nějaký dráze, pak se zapíská, člověk se musí posouvat na další dráhu. Takže když skončí na dráze 52, a zapíská se, a má sedm minut na to, aby pozbíral všechny koule a přestěhoval se na dráhu číslo jedna, tak mm -hmm. to, je jako, to bývá daleko větší problém. A proč se to mění? Aby to, Protože každá dráha může mít jako jiné podmínky? Přesně, nebo? Tak, no. přesně tak. Ono se to nezdá, ta, ta dráha vypadá perfektně rovná, ale ale není. Žádná dráha není perfektně rovná, prostě nejde postavit rovná dráha. A hodně často bývá pravidlem, že třeba na jedné straně té herny třeba koule zatáčí trošičku víc, na druhé straně herny třeba trošičku později, nebo tak. Většinou má každá část té herny nějaký, nějaký specifikum, takže fajn, když si člověk v tom tréninku může vyzkoušet jakoby celou tu, celý to centrum. Co soutěže u nás, abychom neodbíhali ještě do světa, tam se určitě dostaneme, jaký u nás máme soutěže? Tak ty nejprestižnější soutěže jsou určitě republikový šampionáty a mistrovství republiky jednotlivců, dvojic, trojic, vlastně tomu v Čechách říkáme liga, a vlastně týmovou soutěž trojic a pak je jednou do roka soutěž pětičlenných týmů, která nás čeká vlastně těsně před Vánocem a myslím si, že 19. prosince bude nejbližší mistrovství republiky pětičlenných týmů. A dobře, a pochopím to, když vlastně ty říkáš, že je to liga, takže kolik těch zápasů nebo turnajů vlastně je v rámci té ligy? V Čechách hrajeme v tříčlených týmech, a hraje se 8, 8, hracích kol, kde se vždycky všechny ty týmy sejdou na jednou, odehrajou jeden zápas každý s každým a potom nejlepších 16 týmů postupuje do závěrečního víkendu, kde se hraje vlastně od nuly a hraje každý s každým vždycky jednu hru. ty jsi ale v nějakém zahraničním klubu, ne? Je to tak, já hraju švédskou ligu a není to tak jako ve fotbale, že by se člověk psal nějakýmu týmu a pak už nesměl hrát za žádné jiné. Já bych čistě teoreticky mohl hrát v každé zemi za nějaký klub. Takže v České republice hraju za náš tým Rigor Mortis a ve Švédské lize hraju za tým ISJ. Takže lítáš v nějak, nějaký pravidelný báze do Švédska. Ano, zrovna teďka pár, pár, víkendů zpátky jsem byl, jsem byl ve Švédsku na posledním kole, ale další budeme mít až v lednu. Honzo, jak už jsem zmínil na začátku, vy jste společně s Lukášem Jelinkem a Jaroslavem Lorencem vybojovali pro Českou republiku bronz v soutěži Trojic na mistrovství světa. A v semifinále jste teda nestačili na vysoce favorizovaný tým Ameriky. Jaká je to vzpomínka? Protože je to čerstvý, že vrátili jste se nedávno. Spomínka je to pořád uh, velmi vzrušující, pořád jako, stačí si vzpomenout na to, na to semifinále, kdy jsme hráli venku uh, vlastně pod širým nebem a koukalo na nás spoustu lidí na místě plus spoustu lidí skrz, skrz streaming, takže uh, pořád se mi jako rozbuší srdce, když si na to vzpomenu. To je krásný. A hráli jste venku, to je normální? Není to normální. Hrál jsem poprvé v životě venku. Bylo to relativně zvláštní rozhodnutí, protože nikdy žádný šampionát se takhle venku nehrál. Nikdy se v Americe hrály nějaké exibiční turné venku, ale tohle bylo, nebo minimálně podle mých informací, to bylo poprvé, co něco takového zkoušeli a vlastně postavili dvě dráhy venku na Dubai Expo. A snažili se vlastně co nejvíc, co nejvíc zapromovat ten, to finále toho šampionátu, protože Bowling, Světová federace bowlingová, tak se snaží dostat Bowling na Olympijské hry. V 2028 mám pocit, že v Los Angeles. A Světová bowlingová federace doufá, že, že bowling bude jeden ze sportů, takže tohle měla být, být součást jakoby nějaký prezentace toho sportu. Díky, že jsi zmínil Dubaj, já jsem to asi mohl zmínit, ale jaký to teda v, tam bylo, co se týče atmosféry, ty už to zmínil samozřejmě, ale... Předpokládám, že teda finál, hrálo se venku jenom finále, nebo? nebo? Jenom finále, jenom, jenom vlastně semifinále, finále, ty medailové boje, jinak se hrálo v, vevnitř v bowlingovém centru na, uprostřed B. A tam dráhy byly dobrý, jo? Byly v pořádku. <laughs> tam, byly, tam byly v pořádku, nesvítilo na sluníčko, tak tam to bylo dobrý. A... Bylo to hodně velké překvapení. Nemyslím třeba jako z hlediska nějakých očekávání zvenčí, ale pro vás třeba? Pro mě určitě. Já jsem tam, já jsem si nemyslel, že máme na to vyhrát medaily, přestože máme hodně silný tým. A, a kluci, obzvlášť, obzvlášť můj spoluhráč Jarin Lorenz, tak, tak, ten, ten mi pořád říkal, že jsem hrozný pesimista, ale já jsem si myslel, že nemáme na to vyhrát medaily. Měl jsem, měl jsem, za to, že v trojicích nebo v týmech máme na to udělat dobrý výsledek, třeba se dostat do desítky. Tomu, tomu jsem věřil, ale medaily jsem nevěřil, dokonce když jsme se na začátku během tréninku, takových těch oficiálních, ještě před zahájením šampionátu, tak, tak si trenéři dělali srandu, že až vyhrajeme medaily, že oni nedostanou, jsou smutní, tak jsem našemu asistentovi asistentovi trenéra Jirkovi slíbil, že až nějakou vyhraju, tak mu ji dám, tak, tak mi naštěstí pučil, tak ji tady mám u sebe a uvidíme, kdy můj ji se vrátit, ale je jeho. A v čem je specifická ta soutěž trojic? Nebo možná mi můžeš i popsat vlastně, já asi bych se na to zeptal později, ale proč zrovna teda jste uspěli v, v těch trojkách? myslím si proto protože máme tři v Čechách tři velmi slušní hráče, kteří jsou schopní se se takhle v té světové konkurenci s, s nima prát. A myslím si, že proto, protože jsme byli tři vyrovnaní hráči a jasně že v každém týmu třeba byl, byl i lepší lepší hráč jako jednotlivec, tak tak když, když se museli dát ty tři dohromady, tak já si troufnu říct, že obzvlášť v tom systému, v kterým se ty trojice hrály, v kterým se asi budeme bavit za chvilku, tak ta trojice je jenom tak dobrá, jako ten nejslabší článek. Takže takže v tomhle to tom byla podle mě naše jako největší výhoda. No a ty jsi zmínil už Američany, je to vlastně meka, dá se říct, říkám to tak správně? Určitě. V bowlingu. Tak jaký to bylo proti ním hrát? Byl to ohromný zážitek, protože to jsou lidi, kteří se tím živí, který prostě to je to jejich zaměstnání, to, že hrajou bowling. V Americe mají, mají asi výrazně lepší, mají výrazně lepší podmínky, ale hlavně mají ohromné zkušenosti z, z PBA, s profesionální bowlingové soutěže. A já jsem tam. Někomu dávám uh, lekce bowlingu, trénuju někoho, zvláště juniory. A ty, ty kluky, se kterými jsme hráli to semifinále, tak velmi často používám prostě jako příklad na YouTube. A, a už já nevím, roky na ně koukáme na YouTube a sníme o tom, že se s nimi někdy zahrajeme a, a teď se nám to splnilo. Nicméně nebyli jsme úplně tak vyklepaní, protože všichni tři co jsme hráli to finále, já, Lukáš i Jarda, tak jsme postoupili v soutěži jednotlivců, která se hrála předtím. Postoupili jsme do top 32, kde jsme si proti těm Američanům zahráli. Takže přestože jsme jako nepostoupili dál, neudělali jsme ani jeden medaily, tak už jsme byli taky trošku obouchaný těma jejich jako známýma obličejem a známýma jménama. Když jdeš na zápas s týmem Ameriky, máš um... Myšlenky na to, že je chcete porazit, nebo je to opravdu tak fenomenální tým, že, že to tam jdete prostě odházet a užít si to? Ne, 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 určitě jsme je chtěli porazit. My jsme, my jsme i skončili veš kvalifikaci, než oni. Kvalifikace se hrála na 10 her a my jsme skončili, my jsme, byli jsme druhý po kvalifikaci, lepší než my byli jenom Švédi, takže v žádném případě jsme si to nešli jenom užít, a šli jsme je porazit. Ale, ale to se nám samozřejmě nepovedlo. Ještě bych se zeptal, ty jsi mi tady zmínil, že se letošní mistrovství světa odehrálo v trochu jiném formátu. Bych obecně možná tě poprosil, abys nám jako přiblížil, co to znamená fo formát závodu nebo soutěže, turnaje. Oni vždycky na tom mistrovství se hraje několik soutěží. Jednotlivci záleží, kolik hráčů tam každá, každá země vyšle. Tady na tom mistrovství to byly čtyři hráči. Hráli se jednotlivci, dvojice, trojice, s tím, že jeden hráč buď nehrál nebo mohl střídat a pak se hráli čtyřčlený týmy. Takže vlastně čtyři soutěže a ještě, ještě bych zapomněl, hráli se ještě smíšený čtyřčlený týmy, protože tam s náma byla i výprava a žen. A ty, um, ty... jednotlivci se hrajou klasicky, tak jak to všichni známe. Každý jsme tam měli svůj řádek, svou hru, ale od dvojic, trojic po, po týmy, tak se hrálo tomu systému, se říká Baker. Vlastně každý hráč odehraje jenom jeden frame, když dá strike, tak vlastně jenom jeden hot. Případně... Frame je teda hot. Uh, ne, ne, ne. frame je, Pokud člověk hodí strike, tak už nedohazuje. A, a pokud mu tam něco zbyde, tak to ještě musí dohodit. Dobře, takže frame. frame jsou dva hody. Uh, až dva hody, přesně jasný, tak. Když jasný, dáš člověk strike, okay. tak jenom jeden. A každá hra má 10 frameů, takže ve trojicích jsme se vlastně střídali tak, že dva hráči odehráli tři framey a jeden čtyři. Ten, kdo začínal, tak pak ještě končil. A vždycky jsme se střídali po, jenom po jednom frameu. A jak jsem v tom předchozím stupu zmiňoval, že ta trojice je jenom tak silná jako ten nej, nejslabší článek tak je to proto, protože pokud chcete v bowlingu dosáhnout vysokého score, tak musíte spojovat strajky. Ty strajky musí být za sebou, aby, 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 to score naskakovalo rychle. A jakmile vlastně každý třetí hod hraje hráč, který třeba není tak silný, tak tak to skore prostě nemůže být, nemůže být tak vysoký, proto bylo hrozně důležité, že jsme v těch trojicích byli tři hodně vyrovnaní hráči. Takže ty, když dáš dva striky za sebou, tak je to víc, než když dáš dva strajky ve třech hodech. nebo respektive, že násobí ten Přesně tak. následný strike, ten předchozí. Přesně tak. V Bowlingu se to počítá tak, že když člověk hodí strike, tak v tom jednom frameu, těch frameů je deset v týře, pokud hodím strike, tak v tom frameu mám tolik bodů, kolik jsem schodil kuželek, to znamená 10. Pokud je to strike, tak k těm deseti ještě připočtu následující dva hody. Pokud jenom dohodím, tak zase je to 10 kuželek za ten frame a k tomu přičítám jenom následující jeden hod. Takže pokud hodím 3 uh, tři strajky v řadě, tak ten první strike je za 30 bodů. Za těch 10, co hodím v tom frameu a následující dva hody. 10 a 10, takže 30 celkem. A perfect, perfect game, co jsem, myslím, zmínil na začátku, tak je 10 strajků? Ne, 12. 12. Perfect 12. Game je 12 strajků, protože sice máme 10 frameů v té hře, ale jak jsem, jak jsem říkal, že ke každému strajku se přičítají následující dva hody, tak k tomu desátému strajku se ještě hraje dvakrát, abychom věděli, kolik k tomu desátému strajku při, přičítáme bodů. Rozumím. Je bowling tvoje profese? Bowling, bohužel, není moje profese. V Evropě bych řekl, že se tím opravdu živí jenom herstka lidí. Jsou Evropani, kteří jsou profíci, ale, ale není jich moc. Ale moje profese se týká bowlingu. Živím se tím, že prodávám a vrtám bowlingový koule na míru. No takže je bowling tvoje profese. Víceméně, dá se to tak říct. Ale opravdu to asi není o tom jenom hrát. Že? Musíš... Ne, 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 to určitě ne. Hmm. A... Já už jsem se dočetl, že ty jsi taky trenér, takže vlastně ty máš závodní kariéru, pak trénuješ, pak vyrábíš, nebo vyrábíš, vrtáš bowlingové koule. Co to vlastně teda znamená vrtat bowlingové koule? Bowlingová koule z továrny přijede bez, bez jakýkoliv díry, je to prostě kulatá koule v krabici a když mi někdo přinese do dílny, tak já mu změřím ruku, změřím mu velikost prstů, flexibilitu kloubů, Určitě se nejdřív podíváme, jak hraje bowling, pokud to není jeho úplně první koule, pokud už třeba nějakou má, tak se podíváme, jak hraje, jak tu kouli vypouští a podle toho ho mu navrtám tak, aby mu přesně seděla na ruce. Z čeho je ta koule udělaná? Uh, to je, to je dobrá otázka. Je to nějaký plast? Já se přiznám, že úplně nerozumím tomu čemu. Nerozumím tomu, z čeho přesně je vyrobená, ale je to velmi tvrdý plast, který, ve kterém jsou nějaké nějaký příměsy, nějakých syntetických pryskyřic. A těch koulí se dělá několik druhů takový ty klasický koule, které jsou k dispozici na bowlingových centrech. To jsou polyesterové koule, které vlastně tolik nezatáčí. Ta koule nemá takový tření s drahou, přestože vypadá úplně na první pohled úplně stejně jako třeba koule, koule se kterými jsme hráli my, tak nebude tolik zatáčet. A vlastně reaktivní koule, které se dělají z jak už jsem říkal, z nějaký, je to nějaký, nějaký polyuretan s nějakýma příměsama, nějakých syntetických pryskyřic, já tomu moc nerozumím, abych se přiznal, tak uh, uh, ty, ty mají daleko větší tření s drahou a zatáčí daleko víc. Ještě kolik máš koulí na závod? Asi nejenom dvě. Uh, ne, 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 my jsme jich tam vezli uh, devět, já jsem jich tam vez devět, s tím, že na mistrovství se smělo hrát jenom šesti, takže jsme tři na začátku v tréninku museli vyřadit. Ty uh, jsi říkal, že trénuješ jak sám sebe, tak mm -hmm. i ostatní. Uh, jak se vůbec trénuje bowling? Uh, Obecná otázka asi, ale u... tak jakoby jak vypadá mm -hmm. trénink? Uh, třeba když bych to dal na týdenní bázi nějaký. Tak... Mm -hmm. U bowlingu je hrozně důležitý mít dobrou techniku, protože ta koule je relativně těžká, kuželky jsou těžký, jsou daleko od čáry, takže my potřebujeme, abychom byli Pořád přesný, aby jsme byli schopni se na té dráze trefovat do ideálně co nejmenšího místa. Ale zároveň takule musí jít rychle a musí být dost roztočená. Takže proto možná se to nezdá, ale, ale mít mít dobrou techniku, vytvořit si nějaký dobrý biomechanicky efektivní pohyb, tak není úplně jednoduchý a trvá to roky, než, než se člověk opravdu naučí řeknu třeba hrát tak rychle a roztáčet tu kouli při takové přesnosti, jako, jako třeba máme my v reprezentaci. Dobře, tak teď mi řekni, jak k tomu jako dojdeš. Jo? Jak to, mm. Vlastně jak je to časově náročné třeba, nebo ty, ty nejlepší... Um kluci a holky, hmm. jak, jak trénujem. Tak úplně ze začátku, když člověk začátečník, tak většinou uh, při tréninku dělá, dělá různé drily, třeba hraje jenom z místa, hraje z jednoho kroku, snaží se si udělat dobrý, uh, dobrý návyky, snaží se se naučit dobře, dobře, vypouštět kouly, mít dobrou pozici těla, uh, mít dobrý kiv, volný. No vlastně nechcem tam tu kouli házet silou, chcem, aby se tam ta koule co nejvíc hodila sama. Takže něco jako golf třeba. Je to velmi podobný golfu, mm -hmm. protože i v golfu vlastně člověk uh, musí. Uh, je tam takový, takový ten trade-off uh, té síly, té energie a, a přesnosti. Jo, hezký příklad je třeba srovnání oštěpu a, a šipek. Jo, u šipek člověk musí být přesný, na rychlosti vůbec nezáleží, a proto šipkaři používají prakticky jenom jeden, jeden kloup, jo, a používají jenom jenom loket. Mm -hmm. a, a naopak v oštěpu se snaží používat. Uh, nebo já nevím, já jsem nikdy oštěp neházel, tak možná, možná řeknu nějakou blbost, ale, ale když se koukám na oštěpaře, tak používají všechny svaly a všechny klouby, které můžou, jenom aby ten oštěp letěl co nejdál a na přesnosti, pokud se trfí do té výseče, tak jim vůbec nezáleží. No a bowling a, a, a golf, tak jsou vlastně někde mezi. Člověk přesně musí pořád, uh, musí, musí být dostatečně rychlej, musí koule jet rychle, musí být roztočená, ale ne na úkor přesnosti Hodně tady mluvíš o tom, jak, jak se ty koule, když je hodíš, tak musí točit. Je to asi logické a při tom prvním hodu ty se snažíš asi mířit doprostřed a pak ty taky ty hodně točený, taky ty opravdu, co se mm. fakt zatáčí na první pohled, tak ty jsou asi v těch druhých hodech, ne to tak, nebo? Uh, ne, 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 řekl bych, řekl bych, že, že, naopak, první hody, první hody člověk chce roztočit tu kouli, aby do těch kuželek věla pod určitým úhlem, protože když ta jde rovně do kuželek, do všech deseti kuželek, tak ten strike je víceméně o náhodě. člověk by musel být úplně jako nadlidsky přesný, aby byl schopný ty strajky házet opravdu soustavně, ale jakmile tam ta koule přijde pod nějakým úhlem, který je přibližně 7 stupňů, což nezní jako, moc, ale ona ta dráha je opravdu dlouhá, ta dráha má přes 18 metrů, tak, tak ten strajk je téměř zaručený, pokud tam ta koule jde pod správným úhlem. A pokud mi tam něco zbyde, tak z pravidla dohazuju rovně, protože když mi tam zbyde jedna, dvě kuželky, tak nemá smysl vymýšlet, jak moc ta koule zatočí, ale, ale nejjednodušší je prostě vzít koule a mrsknout ji tam rovně. A jaká je ta taktika, když se zůstanou ty dvě krajní? To mě vždycky fascinovalo nejvíc. Dvě krajní taktika je vzít tu jednu na jistotu a vůbec se nesnažit to dohodit, protože to za to nestojí. Člověk, se člověk snaží hrát rychle nebo snaží se jí tam nadspát. Tak, s mi nejde tu druhou. Jde to, ale, ale je to velmi, velmi neobvyklý. Mně se to třeba povedlo jenom jednou v životě. A ten, ta taktika je přesně napálit tu kuželku co nejrychleji a doufat, že z toho stroje vyskočí, což je legální a platný hod. Pokud, pokud takovouhle vyskočí ze zadu, tak to je neplatný hod, ale pokud kuželka vyskočí ze zadu, tak je platný. A to je jediná možnost, jak se to dá schodit. To znamená, že asi vlastně teda musí být certifikovaný ty aby byly všude stejný jako ty konce, že? když se z nich odrážíš? Určitě. A, co psychika? teď už jsme se o tom bavili, že je to teda sport, který dělají i hobíci a, a mm -hmm. jako já jsem taky v životě už párkrát hodil strike, mm -hmm. když a teď jsme teda trošku vyved z míry, že to jako dokáže každý, <laughs> ale je to dílo, dílo, náhody. A tak jak, jak funguje psychika při takových vypjatých situacích, když, když hraješ? A hodně. U toho, Myslím si, že na, na takovémhle levelu, když člověk hraje v Omerěle na mistrovství světa, tak ta technika všech těch hráčů už je na dostatečné úrovni pro to, aby, aby mohli vyhrát, a pak už jde spíš jenom o tu psychiku. Vo... Řekl bych o dvě věci. První je ta psychika a druhá je nějaká taktická stránka té hry. Vlastně jakou koulí člověk hraje, jak moc zatáčí, jak moc brzo, jak, jak, jak ta reakce po té dráze vypadá, protože to dělá taky hrozně moc. Když člověk má v ruce špatnou kouli, která zatáčí na špatném místě, tak tak moc vysoký číslo nehodí. Ale, ale to, ta hlava dělá hrozně moc. Myslím si, že víc než u jiných sportů. Honzo, je tvůj nejoblíbenější film The Big Lebowski? <laughs> nejoblíbenější asi ne, ale je to jeden z oblíbených filmů. Jenom pro posluchače, vlastně já bowling, když si řekne bowling, tak si vybavím tento film a jeho hlavního protagonista, tu The Dude, <laughs> který, který, chodí hrát bowling. Uh, to bylo tak na odlehčení. Bowling a Olympiáda, už si to tady zmínil, tak to mě zajímá. jako i Vlastně, jestli ten bowling má nějaký vývoj směrem k Olympiádě nebo, nebo specificky k té Olympiádě, aby se do to toho, do toho programu zařadilo a jaký ten vývoj je? Snaží se Světová asociace dělat všechno možné, aby, aby bowling dostala na, na Olympijské hry. Myslím, že v Tokiu 2020 byl, byl bowling vlastně jeden z osmi. Sportu, ze kterých se vybírali ty čtyři ukázkové sporty. Teď si úplně nejsem jistý, který to byly. Myslím si, že to byl baseball, softball, skateboarding. Na mě se Skateboarding tam byl už jako, v, jo, a lezení taky, takže. Tak do toho jsem se vůbec neměl pouštět? Nevadí. Ale, ale myslím Nejšme si, že na zkoušce, bowling, bowling skončil skončil vlastně pátý v nějakým tom v tom, že Bříčku nedostal se na olympijské hry, vím, že v Paříži už to nejde, že je to nějak uzavřený a světová asociace míří k Los Angeles 2028. Tak vzhledem k tomu, že to bude v Americe, a už jsme se o Americe tady bavili, jak je tam moc bowling populární, tak věřím, že by to mohlo klapnout. Bylo by to pro tebe zajímavý? Bylo by to pro mě velmi zajímavý. To je samozřejmě jako sen každého každýho hráče bowlingu nebo každého sportovce, který dělá jakýkoliv sport, je zúčastnit se olympijských her. Takže to by, bylo, to by byla velká pecka. A um, myslíš si, že, um, že by to nějak ten sport změnilo, jako třeba jak v pozitivním, tak i v negativním smyslu? Um, myslím si, že určitě v pozitivním. Nevidím moc, v čem by to mohlo změnit ten sport negativně. Občas se stává, že třeba ty sporty opravdu musejí hodně jako měnit pravidla. Hmm. a jo, Já řeknu třeba hodně kontroverzní bylo právě to sportovní lezení, který vlastně muselo spojit několik je, disciplín dohromady a tak mě spíš napadlo, jestli třeba v bowlingu se řešilo něco takového, Nebo opravdu je tam jenom ten drive k tomu, aby aby to prostě na tu hmm. olympiádu šlo. Je pravda, že byla jedna věc, kterou se snažila ta světová federace udělat a to bylo změnit scoring. Oni se snažili ten scoring udělat jednodušší, protože já jsem. Ho z pár vstupů zpátky popisoval, ono to zní složitě, jak mu do toho člověk pronikne, tak ono to vlastně vůbec složitý není. Ale snažili se změnit scoring tak, aby strike byl automaticky za 30, za 30 bodů a dohoz byl za 10 plus ten, ten první hod. takže když by člověk hodil třeba 9 a dohodil, jak by to bylo za 19. To se vlastně Světová federace snažila tlačit pár let zpátky, naštěstí od toho už upustili, protože podle mě to vůbec není dobrý nápad, myslím si, že právě proto to upustili, protože to nebyl dobrý nápad a, a, a zachovali ten tradiční scoring, což si myslím, že je pro ten sport dobře, takže tohle by určitě mohla být jeden, jeden z ne, jedna z nevýhod, ale myslím, že ta výhoda, co by z toho plynula, by bylo určitě víc peněz v tom sportu, protože uh, i třeba vítězové nejprestižnějších turnajů na světě, jako je US Open nebo USBC Masters, tak tak vyhrávají mezi, já nevím, 40 a 100 tisíci dolary, což zní jako spoustu peněz, ale, ale, ale není. Člověk musí být, pokud není v té jako v v úplné špičce, řekněme, top 10, 5, 10 nejlepších hráčů na světě, tak se tím asi třeba může uživit i ve dvacítce nebo v padesátce, ale určitě ne hezky, určitě to není nic, čím by se třeba člověk zabezpečil na, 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 důchod nebo tak, to v žádném případě. Jasně, takže olympiáda je přání a je to ale poměrně pořád daleké a vzdálené přání. Co nějaké nejbližší tvoje cíle a vize? Naše, náš Nejbližší cíl je v lednu jdeme na mistrovství Evropy do Helsinek. A vzhledem k tomu, že jsme teďka namlsený z mistrovství světa, kde jsme vyhráli medaily, tak bychom rádi tam minimálně tu medaili zopakovali a i tak jako trošičku pomýšlíme na to, že by mohla mít nějakou lepší barvu než ta, než ta bronzová z mistrovství světa. No tak to my ti všichni společně s našimi posluchači budeme držet palce. Honzo, čas se neúprosně nachýl ke konci našeho pořadu, tak já ti chci poděkovat za to, že jsi udělal čas a že jsi přišel a byl jsi mým dnešním hostem já děkuji mu za pozvání. To byl Honza Macek a od mikrofonu radiožurnálu Sport se loučí Vavřinec Radilek.